Ano. 68. Byl to 68. Která je Moskevská ulice? Ještě nebyly mobily. Jo, tak kdybys to vzal jakoby napříč. Tak to tam je jaký maličký parčík. Přes tou mobilizace. Dole, jakoby, dole. Bylo to 68. Bylo to 60. No, ale jakoby, kdybys koukal, jako kdyby si koukal směrem na IB Pavlova nahoru, tak jakoby mírně doleva, jakoby přes ten roh, taková malá ulička, projdeš takovým parčíkem a dostaneš se přímo do té Krymské ulice. A přes tou mobilizace. No, tam projdeš a jdeš se jakoby doprava a už jsi v té Krymské, která vede jakoby nahoru. Tank is not dead. Dobře. Byla okupace. 21. srpna. 68. To ještě nebyly mobily. Ještě nebyly mobily. A přes to mobilizace. A přes to okupace. 19. srpna. 2 dny. 68. Před 68. 21. srpna. 2012. 19. srpna. 2 dny před 21. Lukáš. Už jsou mobily. Už jsou mobily. Zavzpomínáme na 68. Kdy ještě nebyly mobily. Kdy ještě nebyly mobily. 19. srpna. Lukáška. Tank is not dead. Tank is not dead. To ještě nebyly mobily. Tank is not dead. Tajemství vesmíru 19. srpna. Zavzpomínáme na 68. Kdy ještě nebyly mobily. 19. srpna. Lukáška. Tajemství vesmíru. 8 hodin. Vypněte si mobily. 68. Tajemství Mobilizace. vesmíru. Okupace. Nebyly mobily. Ne. 19. srpna. Debilizace. To byla taková kundovina, že to